Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa. Takže. Jednoduše. Už dáme jenom značky a je to jedna SPZka přijde dozadu. Měla přijít ještě SPZka dopředu, ale vyskytl se tady vážný problém s celkovým uspořádáním, protože ten model, tak jak je, tak je dobře udělaný, jenže ty SPZky, třeba tady, je, že ta SPZka je v bílém poli. Tady to je jasně vidět na tom obrázku a i na tom návodovém obrázku. Ale jakmile jsem se kouknul na doplňky, tak jsem zjistil, že ty SPZky jsou v černém poli a jelikož už to mám nabarvené na tuhle barvu a rozmíchávat bílou, kterou jsem neměl, řekněme, půl roku, znova, tak řeknu vám to, že prostě to už nejde. Ta bílá je špatná, musel bych jet pro novou barvu, ale přece nepojedu kvůli tomu. Navíc ještě nejsou otevřené obchody. Dneska. Včera bylo krásných 27 stupňů, dneska je 7 stupňů venku. Navíc prší, je mlha, opravdu výborné počasí. Takže tohle bude trošku problémeček, ale nevadí to. Tak. Tak. Teď pomalu s tou SPZ-kou. Výborně. Tak. Tuhle SPZ-ku, co jsem k tomu dal, tak ta je v bílém poli, ale není z toho modelu. Tahle je z modelu, to je myslím z té motorky, co jsem lepil, z toho BMWčka. Takže tam naštěstí bylo, je dobré, že Tamiya a i ostatní dávají více SPZ-ek. Že třeba občas se stane u nějaké firmy, co je starší, že tam je třeba jenom jedna SPZ-ka, pak se stane, že se mi třeba zruší ta SPZ-ka. Třeba jak to měl Bílek, tam byla jeden aršík jenom, nic jiného. Jo, vypadá to dobře. Tak. Jo. Takže, teď si to dáme semka. Já toho řidiče tam nalepeného nemám, protože on nesedí přesně na ten model. Takže. Dáme si tady tyhle ty dvě. Tady tyhle dvě označení a zase počkáme. Prakticky. Tady tyhle dva vojáky, jak tu jsou, tak já je lepit nebudu, protože já je teďka nepotřebuju, abych je... Vlastně to označení přijde tady. Ty vojáčky budu pak potřebovat do jiného, takže zatím je teďka nepotřebuju. Jak to vypadá? Bude to chvíli trvat. Takže vlastně řeknu o tom modelu. Takže model se lepil jednoduše. Lepil jsem ho všeho všudy 6 dní. A vlastně teďka budu lepit nový model a bude to sovětský těžký tank T-35. Jo. A ten budu lepit nejspíš celý. Navíc má polovinu. Teda spíš polovinu dílku je tam asi tak, že bych je tam lepit nemusel. Pardon, zívám. Dneska jsem se navíc moc dobře nevyspal, takže... Jo. Takže... Zvím.
jít. Ježišmarja, se to... Ne, sakra, tohle se nemělo stát. No, přesně tohle jsem nechtěl, aby se stalo dneska. Tak. Ale naštěstí si umím poradit, to je dobře. Tak. Trošku vysát té vody, je tam, je jí tam moc. Tak. Tak. No, to by šlo. Tak, teď to obrátím. Umístím ten druhý. A je to. Navíc se hýbou řidítka. Ty se hýbou, takže je to bonus. Tak, teď tam dáme. Tady je ta figurka, dal jsem mu vlastně brejle. Teda spíš. Tak, a ta figurka vlastně tam zapadne takhle. Musím mu to nasadit do rukou. Tak, výborně. A model je hotový. Tak. A další den se vrhnu na lepení TT35, tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Ahojte lidi.